Sokol, Richard Denzel, Michal Sukárek. No, po druhý krát z večera, ale tak v podstate nie po druhý, lebo pred tým, čo ste videli, to bolo fakt uchvatné artistické číslo. Myslím si, že to má budúcnosť. Je pravda, že na generálke to bolo iné. A to sa zase zlomil, že? Tak to je... No. To pak nemůžeš vyletět, když to zlomí, dělá ten proti tobě. Já jsem to nechtěl zlomit. Ale zlomil si to, no. Já vím, že jsem zlomil to on. Já vím, že jsem to zlomil, to snad uhádnu, kdo to zlomil. Ale nechtěl jsem to zlomit, to snad jako omluva do prdele stačí. Dobře, omluvám se vám všem, že jsem zlomil to pěkno a že tačka nevyletěl. Nasledovalo tam trojité salto a pristál vlastne Ondrovi na ramenách, to ste ale asi pochopili, ale dodotl sa na situáciu. Ja som to už videl naživo a fakt to bolo zaujímavé. OK, dámy a páni, prvá hra, ktorú si teraz zahrávame v tomto bloku... Ja som skúšal na všechny možný. Má taký špecifický charakter. Proč to nás, ako mi nepřistal na tých ramenách, to fúřešie, proč nepřiletel? Protože jsem to zlomil. Jo takhle, takže to bylo proto. Já skoro mě zaujímá, že koho to vlastně byla chyba. Tak to zlomil, asi to ne, byla to chyba tam těch dvou, že tam stále moje chyba, ty vole, že Frej skočil tohle z půl metru a zase to zlomil. Zlomil to v Budapešti, zlomil to v Jeleníku, ty vole, zlomil to tady. Frér, ty vole, 10 let vystupuje s Gumovým Hradem, ty vole, má kačere, ty vole, pak mi zlomí prkno. Já jsem trošku zamluvil, takže je to moje chyba. A Maxu! Budu skákat já, bude to železný. Původně jsme rozmýšleli nad tím, že... Bojím se, že to zlomíš. Jestli já budu stát na druhý straně. No, pozor, nasleduje hra, ktorá má svoju genézu, má svoj vývoj aj históriu dokonca, ale ani v tej histórii, ani v genéze, ani vo vývoji neprišlo k žiadnej zmene, čo sa týka vytvorenia dvojíc a nie je to vôbec náhoda. Hra sa volá Dva v tom, Ondra už asi chápal, čo ide. Tú ideálnu dvojicu tvoria práve títo dvaja, ktorí veľmi optimisticky vstali ako prví. A tú menej asynchrónnu dvojicu tvoria práve tí, ktorí s veľkou nechuťou sa idú oblapiť práve teraz. Vysvetlím, o čom je hra. Je to veľmi jednoduchá hra, takto keď sa to povie. Mali by rozprávať synchrónne, spoločne to isté. Ono to takto vyzerá od stola, že je to jednoduché. Na pravej strane, po vašej pravej ruke, to jednoduché aj celkom vyzerá. Po ľavej strane to vyzerá, keby prešli dyslektickou frakciou. Neviem, no to je jedno. Každopádne musíme si v tomto momente vymysleť téma, čo oni dvaja budú. Sú to dvaja ľudia, ktorí vedú dialog. Co by mali byť? Čo by ste tak radili? Ako? Bodia Doyle. Bodia Doyle. A čo to bolo ešte neviesta? Čo bolo? Ženich a neviesta? Dobre, môže to byť podľa mňa celkom, že ženich a neviesta, kde jeden sa ptá na to, ako si predstavuje ten druhý ich svátek, hej? Môže to byť? Svatební noc? No. Ne, jako asi přípravy na svatbu. Přípravu, no, tak jsem to myslel. Ženich měl něco připravit a neviesta. Co? No, to si myslím, že ano. Čiže Michal s Igorom budú asi neviesta? Jedno. Či naopak? Pardon, prepáč, ano, naopak, nie. Vy dvaja budete neviesta. A Igor s Michalom budou ženich. Dámy a páni, začína sa hra Dvaja v tom. Nech sa páči, začíname teraz. Ahoj, Lúďo! Je všechno připravený? Je to jasný?
prstýnky jsou v krabičce. Ahoj. Jak se máš? Mám se dobře. Co jsi vybral za hudbu? No, takovou pěknou hudbu, která se hodí k svatebnímu pochodu. Vybral jsem... Vivaldiho. Čtyři ročníci stačí na rohušku. Můžeš mi kousek zanotovat? Rád. Pram, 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 pam, pam. Já pam, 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 pam. Učil ses ten manželský slib? To umím naslyšit, že umím naspamět, jako když bičem mská. Tak mi ho zekni. Jo. Slibuju na svou čest, že ti zachovávám. Prosím o práci. Dennodenně, od rána do noci, budu šoupat patníky, aby se leskly jako tyčka nalešená. Já to zeslechla, můžeš mi to zopakovat? Slibuju na svou počtě čest, že budu leštit tyčku patníkem. No to je jedno, jestli patníkem nebo patníčkem, protože jste jedivný. Jak je toto možné, to já nevím pochopit, asi tak rok a pol, alebo dva, koľko hráme tu hru, že vám dvom to ide a jen ty dvaja... A proč oni se furt ptají, ne? Není to úplně o tom. Ale my jsme se ptali my, tak je to jiný. Pojď se už na něco zeptat. No dobré, no. Hej, ty! Jak se... Furt! Co? Čumíš? Ano, ano, je to tak. Michal, máš pravdu. Já mám ještě takovou vsuvku k tomu, kdo zlomil to prkno. Víte, jaká barva nejvíc přitahuje hmyz? Ode mě už vypadá, že to má puntíkatý. Jsem kokot, vole. Jo, a to nezávisle na tom trhu. Já to přeslechnu, můžeš mi to zopakovat! Okay,